Vítejte u Cynické svině. Doneslo se ke mně, že Disney vykopli režiséra Strážců galaxie Jamese Gunna. A to prý kvůli jeho cynickým vtipům, který dával na sociální sítě. Teda za A on je tam dával už dávno tomu a za B už se za to několikrát omluvil. A stejně mu to bylo zjevně prd platný. No. A já se upřímně řečeno díky tomu děsí momentu, kdy někdo vyhrabe moje starý vtip na téma druhá světová, protože v ten moment mi Izrael vyhlásí válku. Ale na druhou stranu, Disney by mě mohl zaměstnat, protože kdyby Facebook existoval v době Walta Disneyho, tak by teda ten člověk určitě dal like na všechny stránky na téma holokaust. A co vás dnes čeká? Donald Trump nezažívá úplně šťastné období. To, dobře, to nezažívá cirka posledních 72 let, ale to nás teďka nemusí zajímat. V poslední době se mu moc nedaří a nebyl bych cynická svině, kdybych se mu kvůli tomu neposmíval. Ale napřed se podíváme na nejzajímavější události posledního týdne. A začneme u fotbalu. Předpokládám, že vše, o čem tu budu mluvit, je vám už dávno známo, ale jen tak pro rekapitulaci. Anglie do letošního mistrovství světa nastoupila s motem fotbal se vrací domů. A pak přišla Belgie a řekla, ne, Anglie se vrací domů. A králem celého šampionátu se k překvapení všech stala Francie. Jediná věc, která se k tomu dá říct, je tohle. Francie vyhrála v Rusku. Napoleon může být konečně šťastný. V téhle zprávě budeme mluvit o YouTube, což je fascinující místo, kde se žena může stát slavnou tak, že natáčí videa, ve kterých na sebe patlá rtěnku a make-up. Ale když to udělám já, tak jsem prej úchyl. Stal se nám tu takový ošklivý a skoro bych řekl zlý, nepěkná věc. Nevím, jestli vám něco říká jméno YouTube kanálu Tartaruskas. Dělají varietní tvorbu o počítačových hrách a už poměrně dlouhou dobu točí jejich hlavní star Tomáš Petráček každotýdenní komentáře o politickém a společenském dění. Tomáš dělá de facto to samé, co já, jen má tolik rozumu, že na rozdíl ode mě nepředstírá, že je černej nebo britský. Ale k věci, stalo se to, že video z komunitního srazu Tartaruskas bylo nahlášeno, a to kvůli šíření nenávisti a podpoře terorismu. Okej, Tom Petráček sice trochu vypadá jako jeden z těch Allahu Akbaristů, zejména když mu v malování přiděláte turban a kalach, ale jediný případ, kdyby se hoši z Tartaruskas odhodlali k teroristickému činu, by byl, kdybyste jim ukázali, jak moc se teď daří herním konzolím. To by pak šli full berserk mod. Jo, mimochodem, já hraju na PCčku i na konzolích, to jen abych předešel zbytečné debatě. Ale dnes si tu Tartaruskas nechci dělat prdel, naopak jim do té prdele trochu vlezu, protože se jich hodlám zastat. Abyste tomuhle případu rozuměli, tak Tartaruskas jsou v konstantní válce s jistými ultralevicovými skupinkami, nebo lidově řečeno s lidma, který měla civilizovaná společnost už dávno vyhodit z helikoptéry. No a tak se dá tušit, že to byl cílený útok. Víte, ono to bohužel funguje tak, že když nějaké video nahlásí více lidí, tak existuje jistá pravděpodobnost, že ho YouTube blokne nebo nějakým způsobem omezí, i když s tím videem není nic v nepořádku. A pochopitelně, je to prasárna, když se tohle děje někomu, kdo je nevinnej. A Tartaruskas nedělají nic špatného, jen točí názorový videa zcela v souladu se zákony. A pokud vám tohle připadá jako špatná věc, tak nechápete princip svobody vyjadřování a nejspíš se jmenujete Kim Jong-un. Nevím, jakým způsobem YouTube ve výsledku rozhodne, jestli video vhodné je nebo ne, ale ono je to celý asi docela dost broken, protože YouTube mělo problém s celou řadou mých starých parodií s náckama, ale tahle má hitlerovská parodie na Pokémon Go jim nevadila. A to je tam humor tak černej, že se snaží emigrovat do Evropy. Německo je v prdeli. To je věta, která se dá vzhledem k dějinému vývoji opakovat pořád dokola. A když se nad tím zamyslíte, tak vlastně pasuje i na jejich státní hymnu.
Německo je v prdeli úplné. V Bundesrepublik Deutschland se přihodilo, že v Bonnu napadl nejmenovaný magor z Palestiny amerického židovského profesora Johnse Hopkinse Yitzhaka Melameda. Bože, to je jméno na přezdržku. Jo, teď už chápu, proč mu ten chlápek jednou vrazil. Ne, teďka vážně. Tohle je prostě problém toho dlouhletého izraelsko-palestinského konfliktu. Ten retard jednoduše viděl chlapa s jarmulkou na hlavě, tak se na něj vrhl za pokřiku Německo bez židů. Fakt originální slogan, ty vole. Ale nejhorší je, že ten Palestinec není největším debilem tohoto příběhu. Tohle ocenění náleží místní policii, která tam přijela zasáhnout, jenže si spletla útočníka s obětí a toho chudáka profesora dorazila. Teda, ne že by ho... ale trošku si na něm násilně zarejtovali. Ovšem morálním vítězem celé téhle akce byl rozhodně pan profesor, protože když ho pak tí fídlové spoutali, tak mu jeden řekl: nezahrávej si s německou policií. No a na to náš milý profesor Melamed řekl, že mu německá policie za války zavraždila dědečka, babičku, strýce a otce, takže moc dobře ví, s jakýma hovadama má tu čest. Rekt! A kurva, takovej stěr. Jsem si jistý, že v ten moment všichni žijící Němci pocítili velké narušení síly. No a když se pak vše vyjasnilo, tak následovaly obligátní omluvy a demonstrace zcela oprávněně naštvaných občanů. Ale tohle je problém zamotanější než střeva člověka po obědě v nádražním bistru. Německo absolutně posralo imigrační politiku a lidi, co tam přitáhli, sebou přitáhli antisemitismus a to zase ve společnosti způsobilo odpor vůči starosídlíkům muslimského vyznání. Ono je to celý tak strašně na hovno, že, a o tom jsem onehdy ve zprávách mluvil, že muslimové a židé se nedávno spojili a demonstrovali proti stávajícím poměrům. Kurva, Německo, dívejte se na mě! Židi a muslimové spolu protestují proti tomu bordelu, co u vás vládne. Tohle už je fakt na vyhlášení rudýho poplachu. Německo, uvědomujete si, jak moc hluboko v prdeli jste? Vy jste tak hluboko, že máte nádherný výhled na mandle. Evropská unie a Japonsko spolu podepsali dohodu o volném obchodu, která odstraňuje téměř veškerá cla a zjednodušuje pohyb zboží, což je v situaci, kdy Spojené státy na Evropu a další země nová cla naopak zavádí, krok úplně jiným směrem. Tato evropsko-japonská dohoda, která je též známá i pod svým alternativním jménem Chcípni ty oranžová ropucho, pokrývá zhruba třetinu globálního hrubého domácího produktu a týká se 600 milionů lidí. A pokud vás zajímá, co z toho máme my, tak do Japonska vyváží svoje zboží 669 českých firm a loni se tam vyvezly produkty za 18 miliard korun. V minulosti byla ovšem tato částka ještě vyšší a dá se čekat, že teď zase poroste. A ano, nás obyčejných lidiček se to týká taky, protože díky téhle dohodě bude spotřební elektronika nebo třeba jídlo z Japonska dostupnější a pokud prodejci nebudou hajzli, tak i levnější. Víte co, v Japonsku se vyrábí i jiné věci než kreslený porno s chobotničkama. Bože, právě jsem si zničil vzpomínky na dětství. Mimochodem, podobnou dohodu jako s Japonskem máme už nějaký ten čas i s Kanadou. A jelikož Spojené státy tak nějak teď obchodně válčí i s nima, tak se tím docela vysvětluje, proč se kanadský premiér a sex symbol severu Justin Trudeau vždycky tak směje, když je s Trumpem. Zajímavost pro vás. Ona sice od roku 1994 existuje mezi Kanadou, USA a Mexikem takzvaná Severoamerická dohoda o volném obchodu, ale z pro mě neznámých důvodů si s ní americký prezident teďkom udělal toaletní papír. No a když už jsem u toho, tak teďka vlastně už docela chápu, proč se japonský premiér Shinzo Abe na jednání G7 tvářil tak, jak se tvářil. Vyserte se na toho z ryby, syn Amerikan-san! Potom to někde bokem dořešíme, jako civilizovaní lidé! Hoj! A o panu sláma na hlavě i v hlavě budeme mluvit i v naší hlavní zprávě.
Donald Trump totiž nezažívá bůh ví jak příjemné období. Minulý víkend si kupříkladu vyrazil na návštěvu Velké Británie a Velká Británie mu ukázala velký prostředníček. Kromě masivních protestů vyrobili zdejší aktivisté balon se spodobněním Trumpa jako vztekajícího se dítěte v plenkách. A aby toho nebylo málo, tak Britové dostali do čela místní hitparády píseň Americký idiot, kterou vedla skupina Green Day v roce 2004. Mimochodem, když zadáte do Google idiot, tak vám to najde Trumpovy fotky. To není kec, zkuste si to sami, fakt to tak je. A to není žádná chyba v algoritmu, dámy a pánové. Když budete googlit slovo svině, tak vám to najdeme autentické fotky. Jsem celý já. Ne, kecám, je to vyretušovaný, aby tam nebyly vidět beďary. Každopádně, Trumpa tohle všechno rozhodilo natolik, že se ještě stihl strapnit u královny. Na společné procházce jí bloknul cestu, takže ho tahle 92letá dáma musela obkloužit, což jí ale podle mě nemohlo dělat problémy, protože Trump při svém zdravém životním stylu nabral tolik tuku, že má de facto vlastní oběžnou dráhu. A ano, svět z toho má prdel. Trump si pak odjel uklidnit nervy do Skotska. Trochu si tam zagolfoval a pak zamířil do Finska na setkání s Vladimírem Putinem. Co tam ti dva probírali, nevíme. Protože se to odehrávalo za zavřenými dveřmi. Mohli spolu řešit důležité mezinárodní otázky, ale klidně spolu taky mohli hupsnout na zí do mydlinkové koupele a hrát, kdo najde ponorku. Nicméně, jedno zásadní téma byla otázka ruského vměšování do amerických prezidentských voleb. A tady jde docela do tuhého, protože Amerika onehdy obvinila 12 ruských agentů z útoku na počítače demokratické strany. Když pak došlo na tiskovou konferenci, tak se Trump na tohle téma vyjádřil takhle. My people came to me, Dan Coats came to me and some others, they said they think it's Russia. I have President Putin, he just said it's not Russia. I will say this, I don't see any reason why it would be. A nutno říct, docela dost lidí doma tím nasralo. A to překvapivě i na straně republikánů. No, víte, když americký prezident věří spíš ruskému prezidentovi, než vlastním tajným službám, tak vás to vyvede z míry a to i když jste tak moc napravo, že jste si nechal Trumpovu podobiznu vytetovat na penis, abyste při každé erekci mohl říkat Make America Great Again! Na druhou stranu, když tak nad tím přemýšlím, tak vytetovat si Donalda Trumpa na péro, to zní jako docela dobrý nápad i pro jeho skální odpůrce. Buď pošleme Trumpa do píči, nebo do prdele, nebo bude viset. Každopádně, Trump tím svým výrokem moc nepotěšil ani Fox News. A to už je velký průser, protože Fox je v tomhle případě zkratka pro filace obřího xenofoba. Ta televize existuje už prakticky jen kvůli tomu, aby Trumpovi podkuřovala. Ale ani oni z tohohle incidentu moc nevyždímali. Trumpův tým tak musel vymyslet, jak z toho ven. Na Obamu to tentokrát hodit nemohli. Ten nejspíš konečně poslechl všechny ty lidi, kteří mu v době jeho prezidentství říkali, aby se vrátil do Afriky. Jo, Obama vypálil na služební cestu do Jihoafrické republiky a jistě ne náhodou si zrovna vybral tu část Afriky, aby byl od Finska co nejdál. A jestli vás zajímá, s čím Trump nakonec vyrukoval, no, tak s tímhle. In a key sentence in my remarks, I said the word would instead of wouldn't. The sentence should have been, I don't see any reason why I wouldn't, or why it wouldn't be Russia. Sort of a double negative. Kriste pane, to už mohl rovnou říct, že to řekl špatně, protože mu pes sežral poznámky k projevu. A korunu tomu všemu nasadil Trump rozhovorem na Fox News, kde se probíralo na to. Membership in NATO obligates the members to defend any other member that's attacked. That's so right. Let's say Montenegro, which joined last year, is attacked. Right. Why should my son go to Montenegro to defend it from attack? Why is that? I understand what you're saying. I've asked the same question. You know, Montenegro is a tiny country with very strong people. Yeah, I'm not against Montenegro right. Or Albania. No, by the way, they're very strong people. They're very aggressive people. They may get aggressive. And congratulations, you're in World War III. Yup. Stát, kde žije zhruba o polovinu lidí méně jak v Praze a který je jen o něco málo větší než jeho český kraj, je obrovská hrozba pro světový mír. To tam někdo našel ropu, nebo proč je Černá Hora najednou agresor? Jako dobrý, možná to myslel jako for, ale
Jak to má o mě člověk poznat? V minulosti řekl i šílenější věci a myslel je smrtelně vážně. A vůbec, co je to za kretena ten moderátor? Kdo by chtěl pro boha útočit na Černou horu? No, napadá mě jako já tak Starobrno nebo Gambrinus. Pivní světová válka. A nyní něco zcela jiného. Zde je zobrazen císař Nero krátce před vypuknutím velkého požáru Říma. 19. července roku 64, kolorováno. A nyní opět názory publika. Minule jsem se vás ptal, jakou životnost bude mít naše vláda. No, vaše nejlepší odpovědi a reakce vidíte teďka vedle mě. Ovšem, co bych tomu řekl já? Víte, já si myslím, že naše vláda už svoji životnost dávno přepálila. Že je to jen armáda zombíků a někde tam vzadu stojí Andrej Babiš s dálkovým ovládáním na zombíky a dělá kdo to teďka vládne? Promiň Miloši, pochopitelně ty. Já. No, dobře. A co budeme řešit příště? Zajímá by mě jedna věc. Kdo je váš nejoblíbenější youtuber a proč je to zrovna cynická svině? Hashtag komunismus. Zvykejte si.